Kde jste tak dlouho? Až přijeláš teďka. Tvorci z Přerova. Tak provokatér, vítěz. No to jo, vole. Zlatou medaili ještě má na stole. To mám, ale. Určitě na oběce, v každém dobu. Kromě zrpce do toho stolu. Ať okryto! Okryto! Pojď mi, pojď mi! To bude takový lehký dostanete. Já jsem si taky myslel. Dobře! Pěkný! Ještě, pojď jenom, pojď! Systematicky do toho! Co to říkal, nemáš? Tak? Dobře, ale... Kryto, kryto! Neustupuj, než toho rohu, vole! Ruky dobré. Rukavice. Rukavice k bradě. Dobře, dobře! A zakonči to novou! No. Ještě, ještě, neboj, udám susu. Dobře se dali. To nejde vidět nikdo, někde ani jít, tohle. Mají na republice, nevidíš to. Pojď si, pojď si! A ještě, jednou! Dobře, Láďo, dobře. Dobře, Láďa. No, ano. Dobře, Láďa. Dobře, Láďa. Dobře, Láďa. Dobře, Láďa. Jasně, to musíš mít. Tak já to zkusím teď, počkej. Jo. Dobře. Ne, není, není, to je třetí. Peťo, tu nohu pořád. Dobře, Láďo. Dobře, Láďo. Dobře, Láďo. Peťo, nohu, nohu. Rozkopej mu tu nohu. Protože, vole, to můžu jít ztrácet nohu. Jo! Pěkně! Poskáč, poskáč! A pořád tak! Čím se tím kurvy to leží? Dobře, Láďo! Peťo, pojď! Peťo! Jdeš pryč toho rohu! Peťo, lokík! Přemýšlej! Na hlavu! Voní ho noha! Rozkopej mu tu nohu! Jo! A furt? A já si pustím gazetu a pak tě zabije, vole. Láďo, ty to krik! Peťo, ruce! Ano! Láďo, zpátky! Peťo, ruka no! Ruka no! Jo! Ještě, dělej, raulery! Láďo, hát, spodek! No, Peťo, noha, Peťo, hop! Spodek! Peťo, ruka noha! A zadní! Dělej! Ruka noha! Hej! Peťo, taky dobře! Pokračuj, pokračuj! Podlamuje se! Dělej, pořád! No, druhou mal! A Loki, kopej! Peťo, noha! Kladě, to je... Dej ruka noha, na tu dej mu to pošli! Kopni, Laďo! Laďo, kopej!